ti říkám, týpek si myslí, že čítuju. Ježí. Petardy, brosky. GG, to je extrém, no. Teď se dostaneme za rank schválně za třetí místo. Gold 2 a 62%, lol. Tam byl týpek na střeše. Jo, jdem, ale nemáme movement, no. A zára nám poje borec, jo. Má jedno. Má jedno pocket. Běžím, jo. Jaj, aha. Má za kill. Nice skill. Pade? Tam je borec. Co tam dva? Knock jeden. Má jedno, jde. Ještě jeden. Tamhle. Má bílý, já ho možná pušnu. Jsou tam dva. Tam má jedno oba. Knock. Majinsky. Pěkně. Tady úplně noupnu, tady bobo. Nahoru, na baráku, ne? Má jedno. Tam ho. Majinsky. Já tady mám pocit, že někdo krajčuje, bo, tam u mě. Jo. Knock. Dead. Nice. Aha, šuču mě tady, je tady, no. Tak a teď to na tobě, bro. Nice. Let's go, party new party new party. Platinum, let's go. To je nahoře, jo. Knock. Nice, hezky, co z toho? Crack. Nice, dead. Tady pod náma, kolesí se k nám. Jo, počkej, jde na tři, jo. Tři, dva, počkej. Teď. To dáš, pokete. Nedá to, týpek to nedá, umře v zóně. Je tady dole, umře, nice. Ale skoro jde já, 67 to jde. Platinum 3. Já to budu outhealovat možná. Já to outhealnu, jo. Kde je zóna navíc? Oooooou! To je dva. Já ti říkám, týpek si myslí, že cheatuju. Ten slide, jak jsem tam dal, do toho křo... What the fuck, brosky? Tady běží jeden za váma. Dobré, mám po lidlu. Tady kroky u mě kroky. Z dola, čtyři, já pak tě. Dobrý, ještě jsou dva týmy. Jeden má jedno na tý střešenu tam. Ty, někdo mi je vyžral, bro. Jeden. No. Kámo, my jsme nezabitelný. 31 bomba. Kroky. Má jedno. Ten je můj. Nech mi ho. 31 kilů, ty kokos. A já mám 10, bro, what the fuck. Já mám 6, nice. Ty, Maho. Maho, ani se nedívej. Já jdem papať banán. Zadá oči. Mám jedno. Mám pak tady. Pokud to, co děláš? Triple. Či já mu dám slipu, nestřejte do něj. A já jí dostal, triple. Pome. Já jí dávám medkit, jo? Hned vám pomůžu. Tak si dej double, ne? Pome, ty. Já mám jedno. 110, knock. Mám ho. Zóně, oši tady umět. Zóně, oši, dejte mu dva. Nabíjám. Mám ho. Děkuju, kámo, dobře, zachránil jsem prd. Dávám med. Poslední umě. Poslední. Nice, bro! Elite 19%. Dejte mu. Dva. Aha, umě, dejte mu. Nice. Pak jsme tam nechali samotného pitmana. Pitman nikdy nie sám. Haha, ne no. A to se fajte. Jeden down. Zatancujte mu rychlo. Ale tady ve vnitř. Jo, potřebujem healy. Nice, jsem taky mám. Ještě jeden, pokete, ty kosku. Dobro, vracím se. Mám ho. Já mám vyprosti, aha. Vypřel autem, borec. Oši, tam je úplně na úplnu. To 16. Nice. Finish lutej. Já mám. To dělá za 50. Mám ho. Crack má jedno. Oči, pojďte mi je tam, Má jedno.
Nice, mám ho. Zprava, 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 furt. Už je tady. 116. Pojďte, pojďte, hodně jo. Zase má ho. Pojďte tady ty šutit, pojďte. Jeden člověk webnul. Nice. Pojďme tu, aha. Tam v zóně, Já jsem ti, já jsem mu dal s tebou. Tam u stromu. Tam přede mnou. 50. Přebijem. Tak jo, hoši, zarma, tady. Tak jdem, pojďte, mám ho. Nice. Champ, dostal ho. Na boje do Jirka. Přebíhaj, slokšový. Já ho vidím na té střeše. Čekám, mu zkusím dát. To 16. To nás dá, jebo. Jedaj. 110? Healu se. Kámo, nice. Jeden ok. 60. Krok. Má jedno. Kde poslední? Nice. To je nejlepší, jo. Aaaaaah! Čempa, brosky. Dej čempa! Dej čempa! Kámo, 28. 20, champion. Nice. Tady je týpek. Má jedno. Nice. Dalo je. U mě kroky. U mě je týpek. Zastrachy. 110. Knock. Nice. 3 náboje, sorry. Kroky u mě. Vidím. Aha, to je další tým, bro. Aha. Jo, vidím. Jeden má jedno. Stahuju trošku. Já jdu. Potřebuji shieldy. Já mám token. Dat. Nice. Co to je s tím autem, bro? To je dobrá auto, co? Kámo, co? What? Já jsem jim proběh, kámo, tím autem, čum. Trut. Má jedno. Už jeden vystoupil. Jeden. Kamon, želov, ale zabijím ha. Máme dva tokeny, let's go. To by mohl být ten Unreal za chvíli. To se vám daří, akorát vůbec nestavíte. You serious? Jo, už jdu, kámo. Když běž, oni utíkají. Jeden má jedno. Knock. Jo, to bylo. Knock další. Jaký jsem mu dal quickscope chat? Ohodnoťte můj quickscope 1 až 10. A napravo. Vidím. Má jedno. Já mám hlavu. Má jedno ten zádu. Jo, aha, kokos je knock. Mám taky málo. Hezky. Knock! Hezky. Na 300 metrů, vole. Ještě mám 25 kilů, to dáme. Já mám nulu, to si robíš srandu. Už jde celá skvora, aha. Knock jeden. Já těž. Knock druhý. Knock. Nice. Dobrý, crack, jo, vyrávat ho. Má jedno tady. Vidím, či nemá jedno. Tam mám, nemám přebyto, bro. Já jsem taky knock, kámo. A pocket, vole, na zónu. Pojďte, na kok. Za tebou poslední tam. Zóna, HPčka. Jo! Co by som nedal? Čo ti? Dobře, kámo, what the fuck. Lebo taky som, lebo toto som ja. Ty jsi mu dal snipu? Já neviem. Zidan. 73%, kámo. Kroky. Jumpu do vody. Headshot. Není dead, jenoknutej. Máme další, schovává se. Za tým. Jim. 50. Je mrtvej. A nemám naboje, kamo. Ne. Nic, co jim bylo? Tady jumpnu někde. Jo, aha, bacha. Tady nejtí, noši. Běžte nahoru. Knock. Hezky, jdeme. Nice. Kamo, jakože dát snipu bez scoupy. OK. Střelba, tamhle jsou. A komu mohli bychom dát třetí party? Já mu zkusím dát snipu, jo? Pojďme šutě, hej. 110. Má jedno. Pojďme tam hore. Vidím ho. 110. Tu je v místnosti. To? To je ti další, jo? Mám jedno. Já jenom. Knock jeden. Nice. Jede ještě jeden. Jo, to jsem zabavil, ano. Protože mi dal max pump. Tady je za kamenem, bacha, tady za kamenem. Demo, pojďme solo, jdeme, pojďte. Tady. Dozadu, east. Na kovej jich je. Tady je za stromem. Čo prde. Ty jsi mu nechal auto, ty vole! Ty mu nechal auto!
Prostě, ale si potřeba nutně odskočit na věcko, zvládnu to. Ne, tady na to, hned jsem tu. Traja, tam je těž, jo. Co, kde? Jsem s vámi pochce. Šutěj se, nechceme jim dát třeba tady takhle. 110 krek! Odešel zleva, šel doleva. Plančat. A můj ten je free. Mám ho! Let's go. Hlavu dostane, jdem, kde ho zvednou, no. On jde, hele. Mám ho, ja! Tamhle. 110. Bajte. Nice. Tři poslední, hodně dobrý punkt. Down. Pěkně. Nice. Finish. A poslední je tam. Pokete, vítej v Unrealu, bro. Yes. Let's go. 8%, sakra. Let's go. Gratuluju, Pokete. První Unreal Zero byl v Česku, let's go. Tak Pokete, měj se hezky, kámo, a drž mi palce, kámo. A budu. To čus. Porci 8%, prosím. To dá 8%, když dáme dobrou hru, ne? Jo, to 100%. Jo. To nejhorší, co se tím může stát, že to dá 7, no. To bude na dvě hry, já už to vidím. No, čo? Aha! Jen na vlaku. Hlava, jako to ty psi, no. Hlava. Let's go. Tak jdeme. Tak jedu s tebou, Dostal. Skoro knock. Mě. Knock, dead, easy. Jdu, to co? Kroky. Jo. Má jedno. Jedno má. Na další mám skoro knock. Tady na tom nevíčiš, jo, bacha. Umě. U mě jedno, borci jsem dead, vol. Já jsem myslel jeden náboj, jemu zbylo třeba 20. 25, vaj dostal. Nice, jdeme dál, no, potřebujeme ještě kámo, aspoň 10 kilů. Ještě kroky. Dead. Další token. Down, piku. Let's go, kamo. Už na týkto nejde. Co jsou ty dva zatím mostem? Tady krakle. A jedno, jdeme. Je to 5, tak nice. Zabij ho. Baho tam stráží, vol. Tady běží. A jo. Prosím, brácho, prosím. Moc prosím, kámo, tohle musí dát 8%, neříkejte mi to. Mám ho. Yes, bro! Druhej Unreal v Zero Buildech v České republice. Let's go, man! Jsi ještě přede mnou, já jsem 111, já jsem před Pocketem ještě, haha!